Prosím, prosím, zaklínači! Koná se teď. Pořádáme tu pěstní souboje, ale musíš mi dát zápisný. Zajímavé. Tlustej Fred ti rád zmaluje ciferník. Vysol hezky na stůl peníze. Kolik? 25 ore... Někdy. Rozdáme si to? Máš nějaký prachy? Každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme. Svrbí mě pěst. Jen do mě, slečinko. Co to bylo? Zase jsem prohrál. To jsem si mohl myslet. Tady máš prachy. Svědí mě pěstí. Proč tak? Co za... Nejhorší ze všech. Není se co divit, že na cizí křivým okem kouká vele nejdobře mrád. Dík. Na kuvid. Zmaluju ti cibere. Svědí mě Zmaluju ti ciferník. Se pelešil štěpaň, co? Komu bych tady tak mohl dát poklad? Zmaluju ti ciferní. Zmaluju ti ciferní.
Zmaluju ti ciferník! Jau, ne, dost už, stačilo! Jau, ne, dost už, stačilo! Co? Zbohem. Mám žízeň jako hrot. Zna. Možná. O tom jsem nikdy nešašku, když neměl tak mi tady. Žádnou práci pro tebe nemám. Buď z divin. Hledá mě. No, povíd možná. Nedřív. Vyz. Můžeš. Můžeš. Dými. Zbo. Tak.
ticho, ta prokletá čarodějnice. Oh, bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Co jsem mu... Spousta zák... Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. Docela věrně udělaná panenka. Připomíná muže. K čemu asi je? Co? Našel jsi? Máš ty? Ještě ne. Tak. Co chceš? Ne, nemám pro tebe práci. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. Kdo tam? Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš, kdo nepije? Napijem se. Z
Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? U jakého vele... Táhni pryč, přivandrovalče! Jdeš do Vizimy, nikoho tam nepouští. Jdeš do Vizimy, nikoho tam nepouští. Co si o sobě myslíš? Myslela jsem, že jsi lupič. Uspala.
Co jsem to měla udělat? Zlobím se. O, kéž bychom se ještě někdy potkali. Je mi pod psa. Stůj ty, no, co jsi vlastně zač? Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Mám imunitu. O imunitě nic nevíme, musíme tě zkontrolovat. Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě, pokračuj. Tak s Bohem. Něco se muselo stát. Klid, otče. Chci si jen promluvit. Není oč... Ale je, hledám salamandru. Prý se tady občas objeví. Kvůli tobě nás zabijí, odejdi! Dokážu se odvděčit. Co máš na mysli? Prý máte problémy s bestií. Potom ti nic není. Jsem zaklínač, mohl bych vám pomoct. Nedávno tu byl další zaklínač. Jmenoval se tuším Berengar. Slíbil, že bestii zabije. Ale jakmile ji uslyšel, vzal nohy na ramena. Tomu se mi nechce věřit, ale já nejsem Berengar. Pokud chceš, abych uvěřil v tvé dobré úmysly, musíš zanést lidem světlo věčného ohně. V okolí vsi se nachází 5 různých kapliček. Snad si nemyslíš, že oheň bestii odstraší. Tohle není nějaký obyčejný zatoulaný pes. Věčný oheň, nevěřící! Samozřejmě, že bestii odstraší, jelikož bylo řečeno. Ačkoliv jeho duši m... Dobrá, ale bude to... Dobrá, ale pamatuj. V noci musí věčný oheň zářit ve všech 5 kapli... Hle... To není m... Proč? S takovými není radno se zaplétat, pokud na onen svět už nespěcháš. Vypadám na ně... Už dřív se tady jeden zaklínač ukázal. Taky na hubu silný vypadal. A vidíš ho tady snad? Ne, protože utekl. Já nemám ve zvyku utíkat. Neposmívej se, salamandře zaklínači. Celá ves se jich bojí a má důvod. Pamatuj, musíš přesvědčit... Co pro domikul... Viděl jsem velmistra s družinou. Nic krásnějšího jsem v životě neviděl. Tuhle hru nehraju. Včera si utopenci odnesli další dítě. Thank you.
Vědmák, nebo ne? Třeba je včera si utopenci odnesli. To žijíš. Jak to? Nedávno jsem někoho podařil. Nevím. Víš, nic. Tak mi to maso vypadá. Přišel z Čich. Odkud je? Do toho ti nic není. Nezdá se, že... Viděl jsem velmistra s družinou. Nic krásnějšího jsem v životě neviděl. Skutečně? Všude samý křupani. S nestvůrami by měli bojovat rytíři. Zaklínači jsou zprostí. Slušný praší klidně svých 7 dětí prodá. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. Co to je?
Doufám, že se neobjeví nějaké nestvůry. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. Víte? Prozrať. Ne. Dej pokoj. No. Tak kolik? To je různé. Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v... Klid! Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím? Ale... S Bohem.
Oh!